To asi nemůžu říct. Ne, ne. Počkejte, Dáňa, nemám zkušenost. Jako neuklízím. Jako základy, no. To je vítěz. Ještě bych měl pásm třeba. Vítěz. Vítěz, určitě. Jo, určitě. Tak jako těžko říct, jak se vyložit jako po čepici. Jako. Jakože je vychcanej? Jako, jo, že to asi nemůžu říct. Ne. No, koma, já bych řekl. Ne, počkejte. Dáňa. Ne. A to nemůže říct. Ne, tak koubás. Lukáš Čert, jeho pokoj, za mě Čert, jako úplně. Jako je to možný, no, ale jako nemám. Jeho pokoj, jako nemám zkušenost. Jako neuklízím úplně hodně. Tam je těžký projít, takže no, za mě Čert. Asi jo. Kara? Takovou základy, no. Já umím vařit, ale no, sejky taky vaří, já to spíš nechám na přítelkyni. Jako. Já taky. Jo, sejky jsou vlastně... Ty vařili, sejky něco, jo. Ty dávají na Instagramu. Asi si můžem sejky vařit.